Ahoj, zdraví vás Mama Bet, vítám vás u nového videa a žádali jste si, že chcete pečící a vařící videa. Jelikož vařenou skoro mám, takže uděláme, že jsou Vánoce, tak uděláme další těsto a to těsto bude linecký. Já vám teď řeknu, kolik gramů a všeho v tom má být, protože jak víte, tak u nohyčku já už to nevážím, já si to dělám podle těch misek. Takže já vám teď přečtu, jak by to mělo to linecký těsto být, jo? 250 gramů másla, 1 vanilkový cukr, 2 žloutky, protože minule jste mě opravoval, že jsem řekla žloutky, jo, jako by to nebylo jedno. 350 gramů hladké mouky, 120 gramů moučkového cukru a citronová kůra. Takže podle tohoto receptu si to můžete udělat vy, jak to je na ty gramy, ale jak říkám, dělám to podle misek, takže jdeme na to. Jdeme na to. Všude se mě ptáte, kde beru českou mouku, máme tady slovenský krám, takže proto mám slovenskou mouku, jsem za ní moc ráda. Takhle mám tu jednu mouku, teda jednu mouku, tu jednu misku mouky, nemám vál, bohužel, takže takhle si to sem připravím. Zapomněla jsem si, že mám pecka. Teď ten cukr, jo. Někdo to dělá přes sítko, ale já to vždycky tak nějak tam do toho zpracuju. Toho cukru dávám takhle míň, protože v tom je potom i marmeláda, takže by to bylo už moc sladký. Tak teď si dáme ten žloutek. Vydržte sekundičku. Dáme si tu jednu lžičku. Citronový. Měla by tam být citronová kůra, ale já si tam ten citron takhle vždycky vymáčknu a vleju. Vždycky ten žloutek si takhle promíchejte, protože pak, až budete pracovat s tím těstem, tak by se vám to po celém tom vále rozlilo, ten žloutek. Žloutek. Takže takhle. Teď si tam dáme 2 lžičky vanilkového cukru a 250 gramů toho másla. Tady vidíte, že já to mám tady po těch 50krát, takže tam budu dávat podle toho, takže tady máme 50, 100, 150, kolik to mělo být 250, že jo? Ano. Takže jdeme na to. Říkám, radši si to navažte, kdo to dělá poprvý, ale moje teta peče několik let a řekla, já bych si netroufla bez vážení péct, jo. Ale já to mám prostě už asi ve voku, nebo nevím, protože to cukroví je vždycky takový, jaký má být, jo. Tak stalo se třeba někdy, že se něco pokazilo, ale většinou to bylo tak, jak to má být, jo. Takže máslíčko tam máme, já se jenom podívám, jestli jsem něco nezapomněla. Tak, všechno tam je a teď si to těstíčko pěkně zpracujeme s tím máslem, s vajíčkem a vším, co tam máme. Máslo byste měli mít venku, aby bylo teplý, v pokojové teplotě. Neměli byste ho mít v lednici, protože by se vám to špatně dělalo a nešlo by to vůbec spojit. Prostě nešlo by s tím fungovat, protože to máslo dělá. Tak, těsto máme hotový, teď si ho dáme na hodinku do ledničky, aby se nám všechny ty ingredience spojily. Kdo chce, může to začít péct za den, druhý den, za 2 dny, není problém, takže já si to teď dám do ledničky a uvidíme se za hodinu. Vy to budete mít za sekundu, ale já za hodinu. Tak, těsto máme hotový po hodině a podívejte se, jak nám to krásně rozválet. Tomu zvoní ta omáčka. Tak, jinak lidi, já to udělám ještě víc, jenom vám chci ukázat, jaký budu mít vykrajovátka. Mám Mickeyho, ale ty už mám hotový, co mě ještě chyběly, byly normální. Takže mám takovouhle kytičku, normální kolečko a doprostřed dáme srdíčko.
Vždycky si to těsto takhle jakoby dám na ten váleček, podmoučím a takhle přehodím. Teď se mi to zrovna nepovedlo, když dělám video, bože, aby se to těsto nelepilo. A hezky zdvořilo. No, zrovna se mi to teď nepovedlo, jinak jsem vždycky povedl. To je normální, když je to na video, že jo. No, i tady mi prasklo, nevadí. No, možná se divíte, proč nemám Mickey Mouseový váleček, ale tenhle ten je větší, že se mi s tím líp dělá. Co jsem chtěla ještě říct, tak to těsto by nemělo být moc tlustý, jo? Abyste ty linecký neměli prostě tlustý. Tak, předehřejeme si troubu, tu už mám předehřátou. Vykrojíme si takhle kytičku, jednu. Do té druhé dáme takhle srdíčko. To můžu sníst o srdce, ne? Ne. A proč? Toho bude další těsto. No a až budu mít plný plech, dám to uklíct, tak se vám ukážu víc. Tak, takhle by to nějak mělo vypadat, pojď to ukázat. Sice se mi to malinko přichytilo, protože mi volala kamarádka a já na to zapomněla, Dominiku, nežer mi to. Ale tady už mám takový ty, co už jsou hotový, jo. Teď se to jenom namaže marmeládou. Prostě si to namažete jakoukoliv marmeládu máte rádi, spojíte, můžete to udělat buď s čokoládou, takový ty cikcaky, a nebo jenom s moučkovým cukrem, to už je na vás. Takže děkuju, že jste koukali na moje video a pokud budete chtít víc vaření s Mama Bet, určitě mi dejte dolů do popisku vědět, mám vás ráda a užijte krásný vánoční svátky.